Divadelní režisér a herec Jiří Havelka, jehož filmový režijní debut Vlastníci, vstupuje do kin. Dobrý den. Dobrý den. Tohle je to, co uvidíme, ukázka z traileru na váš film, která, myslím, dost přesně vystihuje, o čem váš film je. Já dávám hlasovat o návrhu na odprodej společných půdních prostor za účelem nutných investic do havarijního stavu našeho domu. Ticho! Klidně si ten výtah postavte až od druhého patra. Co si za mě robíte, piču? Tohle by mělo být v zápisu. Jste vlastník? Jsem vlastník bytové jednotky. To znamená, že to je i jako z vašeho života? A částečně samozřejmě. Jako byl jsem účasten schůzí a ten... Asi tím hlavním inspirátorem byl nějaký ten emoční pocit z toho, jak se člověk cítí na těch SV, ale nejsou to konkrétní situace, konkrétní jako lidé a postavy z toho mýho příběhu, nicméně něco se tam samozřejmě objevuje. Třeba ta snaha o výtah, ta je taková, jakoby řekněme, autentická, protože tu bytovou jednotku mám úplně nahoře. Máte výtah k té bytové jednotce už? Nemáme ještě a už tam nebydlím. Jo, takhle. Už to tak pronajímám. Trpěl jste na těch zasedáních? SVJ. Musím říct, že jo, jako, že to byla zvláštní situace, no, protože člověk ty lidi nějak potkává trochu na chodbách a potom samozřejmě se trochu jinak chovají na tom SVJ. Oni lidi trochu si to pletou s domovní schůzí a on je to opravdu úplně jiný formát, protože na té domovní schůzi můžete vypěnit a můžete si něco říct oči do očí rychle a odejít do svého bytu. Tady to má nějakou proceduru, je to nějaká právní subjekt, který se potřebuje dobrat k nějakým úkonům o těch společných částech domu a tam ten papiňák je jako uzavřený daleko líp, protože musí z něho být zápis, musí opravdu procházet jako nějakým protokolem a tak mi to přišlo od začátku jako daleko zajímavější než domovní schůze. Jako dá se na ten váš film dívat tak, že to je prostě o vlastnících bytových jednotek, o tom zasedání a tak dále, ale dá se na to taky dívat jako na to, že to je váš pohled na to, jak vypadá společnost? Tak určitě je tam jako těch rovin několik, určitě se dá jako bavit vlastně nad těma charakterama, projektovat si většinou, si lidi spíš mají tendenci projektovat i druhý než sebe do toho. Je tam rovina nějakého jako sociálního kontextu, je tam určitě rovina nějakého politického kontextu současnosti, to jo. No protože jestli to tak je, tak to vlastně není úplně optimistický pohled. To není, já jsem nikdy neodcházel jako z té schůze s nějakým optimistickým náhledem do budoucnosti. Říkali, jo, to bylo skvělý, těším se na příště. To se nestalo, no, s nějakou koalicí jsme šli do hospody, nějaký šli do jiné hospody, ale že by se jako v tom baráku ten výtah udál, to se nestalo. A pak je tam pro mě zajímavá věc, jsme 30 let od jako změny režimu, ale přesto vlastně i vám to stálo, nebo jste usoudil, že bude dobré, se tam vlastně skrz tu jednu postavu vlastně vracet do toho minulého režimu, která tam neustále říká, jako tehdy to bylo lepší, protože jsme si dohodli z očí do očí a nazdar. No jo, jako to bylo jako bez debat celkem, že tam taková postava musí být, no. A to je důležitá proč, proč tam je ta kotva s tím minulým režimem po 30 letech? No, protože jsem jako hluboce přesvědčen, že ten problém vězí vlastně v tomhletom faktu jako nějakého dědictví, především mentálního dědictví, prostě jakýhosi komunistického, spíš bolševického kódu vnímání jako světa, okolí a potom s tím nástupem kapitalismu, který dovolil osobní vlastnictví, který předtím bylo zakázaný, tak se z toho stal takový hodně zvláštní hybrid. Mm-hmm. A ten je nejlíp demonstrovatelný pro mě na tom, že kromě toho, že vlastníme bytové jednotky, tak ty bytové jednotky nejsou samostatné, ale bohužel jsou v baráku nad sebou a to znamená, že tady máme nějakou povinnost starat se ještě o ty společné části a domluvit se. Což bylo předtím taky, asi to bylo taky těžký, ale nikdo neměl za sebou ten majetek, který najednou mu dává právo veto věci, nesouhlasit a nemít argument a chovat se vlastně emočně. Jo. Takže pro mě jako je nejlíp na tom vidět, jak odmítáme někdy používat jako neokortex a neustále jako žijeme v tom plazi mozku někdy. Ty vaše postavy používaly téměř, bych řekl, jako výhradně ten plazí mozek. No ten úplně plazí tam jednou třeba v té facce tak jako vybublá a vlastně je to jako úleva, protože ono se trošku jako uleví. Kdybychom si mohli rozbít úplně jako huby, tak by se to možná vyřešilo vlastně rychleji, co třeba by tam ten výtah byl, ale to, že tam musíme dodržovat tu civilizační slupku, nás nutí opravdu jako postoupit výš nad ty savce ještě zároveň a to už mám pocit, jako se nedaří tak snadno někdy, no, protože opravdu racionální argumenty tam někdy nehrajou roli, no. Tak vy to téma vlastně máte osaháno
z divadelního představení, protože film nevznikl jaksi ze vzduchoprázdna, ale s divadlem O 105 jste hráli předtím vlastně divadelní představení na úplně stejné téma. Tak by mě vlastně zajímalo, jako k čemu jste v průběhu toho, že jste připravil představení v divadle, že jste si to osahal, tak jako jak se to posunulo. Vlastně se ptám na to, jak by ten film vypadal, když byste předtím neměl divadlo. To se samozřejmě odhaduje velmi těžko, protože ty věci vznikaly paralelně a ten scénář nejvíce inspirován nejdřív jako tou mojí motivací se tím nějak zabývat, touhletou jako přímo tímhletím konkrétním typem schůze, ale já jsem si potom nechal hodně od kamarádů i vlastně od SVJ různých e-mailem naposílat ty záznamy z těch schůzí a to pro mě byl jako největší zdroj vlastně. Jste četl záznamy ze schůzí? Záznamy ze schůzí, to pro mě byl jako největší situační zdroj a vůbec jako zdroj těch charakterů, protože to je geniální v tom, že to má ten úřední jazyk a člověk má jako tendenci k tomu si představovat, co zatím je, zatím jako, co se tam asi dělo šílenýho na té schůzi, když je takhle zapsaná. Takže já jsem potom vytahoval situace a hledal jsem, co je podobný v těch věcech a vznikla nějaká první verze pro filmového producenta Marka Jeníčka a zároveň jsme si s Vostopětkou řekli, že by se nám to vlastně hodilo do jedné z těch našich dramaturgických linií nějakého, řekněme, většího zapojení diváků do toho tvaru. A 4 dny jsme improvizovali a na základě toho se jako vycizelizovaly ty postavy a ten scénář byl potom jsem definitivně dopsal. Takže spíš se to jako vzájemně ovlivňovalo. Rozhodně by to vypadalo úplně jinak, kdyby nebyl tady ten 4denní improvizační workshop, řekněme.